Dobrý den, jsem sestra Leona a už víc jak 20 let se zajímám o práci a pomoc lidem bez domova. V rámci Charity Olomouc jsem se mohla podílet a doteďka se podílím na této službě a je to pro mě výzva, ale zároveň hodně obohacující. Asi každý z nás potkává lidi bez domova nebo ho oslovují a kolikrát jsou situace, kdy si nevíme moc rady. Ráda bych vás pozvala na můj seminář, který je zaměřený na lidi bez domova, na kterém se zaměříme na to, co pomáhá, když se někdo chce dostat z ulice zpátky do běžného života, anebo naopak, co bezdomovectví spíš udržuje. Jsem moc zvědavá na vaše zkušenosti, těším se na vás a nebojte se přijít.